Krásný advent, veselé Vánoce. Moje jméno je Zdeněk Kozlíček a rád bych vás pozval na moji výstavu papírových domácích betlémů, která se koná teď během Vánoc až do 2. února, čili do Hromnic, tady u nás doma v Soběslavi. Snažíme se tak navázat na tu tradici chození po betlémech. Ty betlémy, které tu vystavujeme, jsou betlémy domácí, nikoli kostelní a byly určeny tedy k domácímu vystavování. Na naší výstavě uvidíte téměř 20 papírových betlémů z různých dob, v podstatě za posledních, řekněme, 100 let. Máme tu zastoupeno několik autorů a autorek. Velká část betlémů pochází z oblasti Ústí nad Orlicí, což je taková typická papírově betlémářská oblast, ale máme tu zastoupeny i třeba betlémy z Třebíče, to je tady hned za mnou, Čeloudův betlém třebíčský, nebo betlémy ze Znojma, máme tu i jeden betlém ze Slovenska. Výstavu můžete navštívit v průběhu tedy Vánoc a ledna až do 2. února. Nejsme tedy muzeum, takže ta otvírací doba je nepravidelná. V odkaze u tohohle videa najdete bližší informace. Vždycky doporučuji radši předem zavolat a domluvit si tu návštěvu, aby vám někdo otevřel a abych vám k té výstavě tady mohl něco říct. Tady k tomu plakátek. Pokud se vám třeba podaří naskenovat ten QR kód, tak tam najdete i přímo odkaz na tu výstavu. Takovým velkým dnem nebo velkou nocí na naší výstavě bude 28. prosinec, kdy se připojujeme spolu s dalšími vystavovateli, muzeji i soukromými sbírkami k první noci betlému v Česku. Takže 28. prosince v sobotu od 6 do 10 do večera tady na vás budeme čekat. Bude tu malé občerstvení, samozřejmě budou komentované prohlídky a můžete se na cokoliv k těm betlémům zeptat. Těšíme se na vás a přeju vám krásné Vánoce, užijte si je podle svých představ a doufám, že se sejdeme tady u betlému v Soběslavi.